šmerc. Dnes jsem se zase probudil živý. Když jsem vzhlédl ke stropu ložnice, potichu jsem proklel fakt, že jsem ve spánku neumřel. Probudil jsem se do dalšího dne ve stejném pekle jako vždycky. Měl jsem před sebou celý život budoucích dnů, úplně stejných, jako tenhle. Poškrábal jsem se na hlavě, posadil se a spustil nohy na světle hnědý koberec, který jsem bytostně nesnášel. Vypnul jsem budík a pokoj naplnilo Anino chrápání. Podíval jsem se na svou manželku. Jako obvykle měla pokrývku přetaženou přes hlavu a byla pouze jakousi neforemnou hroudou. Bylo to stejné, jako bylo stejné každé ráno posledních 20 let. Vstal jsem, oholil se, osprchoval se. A přitom si dával pozor, abych nespotřeboval všechnu teplou vodu. Zltl jsem několik soust čehosi, neřešil jsem čeho. Všechno jsem to dělal co možná nejtišeji. Jakmile jsem se oblékl, ještě jednou jsem se podíval na N. Stále spala a chrápala. Před 20 lety bych ji byl probudil, abych jí dal pusu na rozloučenou. Teď jsem v tom neviděl žádný smysl. Bylo studené zářijové ráno a nelíbilo se autu ani mně. Motor měl co dělat, aby se dostal do otáček, ale vůz už měl svůj věk, takže se to dalo očekávat. Nové auto jsme si dovolit nemohli, takže mi nezbývalo než jezdit v prostředku, který byl zastaralý už před 10 lety. Zařadil jsem rychlost a auto se dalo do pomalého pohybu. Kazetový přehrávač už nějakou dobu nefungoval, takže jsem si musel vystačit s bezduchým brebentěním ranního rozhlasového vysílání. Potom jsem zaparkoval na obvyklém záchytném parkovišti a nasedl na autobus do Providence. Autobusy jsou zvláštní místa. Lidé, které situace na krátkou dobu svede dohromady, mají tendenci projevovat rozdíly svých povah. Někteří, jako já, sedí v hrobovém tichu a nemohou se dočkat, až cesta skončí. Jiní jsou hluční a nevázaní, trvají na tom, aby se jich ostatní všímali a slyšeli je. Každý den se z jednostranných telefonických rozhovorů dozvím podrobnosti ze spousty soukromých životů. Láska, sex, nenávist. Všechno prostřednictvím telefonu. A bezdomovci jsou buď děsivě sticha, nebo ochotní debatovat o politice s každým, kdo se s nimi odváží nesouhlasit. Zavírám oči a na základě odboček a pohybů se snažím rozklíčovat, kde právě jsme. Už mi to docela jde. Dokážu víceméně určit, kde se v daném okamžiku nacházím na trase mezi Warrenem a Providence. Bohužel tohle často bývá i vrcholem mého dne. Jakmile autobus dorazil na Kennedy Plaza, cestou do budovy Fleetbank jsem se vyhýbal po uličnímu provozu. Banka kdysi byla budovou nemocniční administrativy a ještě předtím budova Old Stone Bank. Postupně jsem si začal uvědomovat, že pro můj život je charakteristické vzpomínání na to, kde něco bývalo. Jakmile jsem vstoupil do vestibulu, zapsal jsem se, vyjel výtahem do druhého patra a vedle dveří jsem naťukal kód, abych se dostal na oddělení dividend a cenných papírů. Posadil jsem se ke stolu, čtvrtá řada, druhá židle vlevo a přihlásil se do systému. Mlčky a pokývnutím hlavy jsem popřál dobré ráno svým spoluvězňům a otevřel práci, kterou jsem měl toho dne udělat. Moje koje v pekle je čistá a uklizená. Všechny soubory a sjetiny mám pečlivě uložené v plastových složkách na stole. V zásuvkách stolu je pouze to, co potřebuju. Spodní zásuvka obsahuje několik historických hlášení v kartonovém přebalu. V druhém je moje zaměstnanecká příručka, každý rok aktualizovaná a jinak nikdy neotevřená. V malém horním šuplíku se nachází několik kancelářských potřeb, s nimiž pracuju. Pera, sponky, izolepa, nůžky, sešívačka a několik čokoládových tyčinek na odpolední pauzu. Na ploše stolu mám pouze monitor počítače, klávesnici, myš, telefon a tu plastovou složku na soubory. Žádné fotografie, žádné blbůstky, žádné suvenýry. Zakázané nejsou. Flexman, který sedí za mnou, má na stole zarámované fotografie manželky, dětí, cenu pro nejlepšího tátu na světě.
kámen, který si přivezl z pláže na Havaj, a plastový čtvereček, na kterém stojí: Ježíš tě miluje, ale já nejsem Ježíš. Já na stole mýval fotografii N, ale to už je dávno. Myslím však, že slovem koje se naše uspořádání popsat nedá. Koje vyvolává dojem stěn, které vymezují jednotlivé pracovní prostory. My tu žádné stěny nemáme. Jsou tu řady stolů, vždy dva vedle sebe. Z místa, kde jsem seděl, jsem měl po místnosti rozhled na všechny strany. Měli jsme zhruba 20 řad a 6 sloupců stolů. Nikdy jsem se neobtěžoval všechny spočítat. Vpravo, v přední části místnosti, byly kanceláře našich dvou vedoucích. Byly to normální typy kanceláří, jaké vídáte v bance. Nic extra zvláštního, ale byly vytvořeny tak, aby se v nich bez obtíží mohli měnit zájemci. Za 15 let, co jsem na tomto oddělení působil, se v těch kancelářích vystřídalo 5 různých osob. Dalo by mi docela zabrat, kdybych si měl vzpomenout, jak se všichni jmenovali. Naším současným vedoucím byl Tim Simpkov, který oddělení očividně vnímal pouze jako rychlou zastávku na cestě k něčemu lepšímu. Jen málo kdy se obtěžoval s někým z nás ztratit slovo a většinu dnů trávil v kanceláři, kde poslouchal nějaké digitální rádio. Ven Simpkov vycházel pouze pokud na naše pracoviště přišel někdo z ředitelů. K tomu však nedocházelo skoro nikdy. Většinu času Simpkov nechával řízení oddělení na svém zástupci, Harry Helgerovi, který v bance pracoval nejspíš už od chvíle, kdy se v ní otevřel první účet. Harry byl milý, ale v zásadě k ničemu. Svou práci si držel díky tomu, že nikoho nerozčiloval a že o jeho místo v podstatě stejně nikdo nestál. V průběhu let počet lidí na oddělení kolísal. Když jsem začínal, obsazený byl téměř každý stůl. Nyní, za hospodářského poklesu, se využívala jen asi polovina stolů. Práce neubylo, snížil se pouze počet lidí, kteří ji vykonávali. Mým úkolem bylo vypořádávat dividendy. Sledoval jsem cenné papíry a prověřoval, kdo co vlastní a kolik mu patří. Bylo to nudné, namáhavé a otupující. Pokud bude někdy někdo tvrdit, že miluje účetnictví, vězte, že máte co dočinění se lhářem. Účetnictví nemá nikdo rád stejně, jako nemá rád čištění WC. Ale to je práce, kterou je třeba dělat a která pohání každý aspekt hospodářství. Přesto nikdy neuvidíte televizní reklamu, v níž by se vychvalovaly vzrušující přednosti účetní pozice. Neexistují televizní seriály o účetních řešících zločiny. Větší vzrušení čiší i z reklam na autoškoly pro řidiče kamionů. Když jsem začínal, všechno jsme dělali ručně. Postupem času se všechno přeneslo na počítače s novými programy, maily a tak dále. Mně práce s těmihle věcmi vždycky šla, protože jsem je přejímal docela snadno. A proto se mi nejspíš podařilo udržet se i tohle zaměstnání. Všechny terminály byly připojeny k hlavnímu počítači a měli jsme přístup na mail i internet, ale byli jsme neustále monitorováni. Sledovací programy, které jsme měli od banky nainstalované, bych sice dokázal obejít, ale nikdy jsem se to neobtěžoval udělat. Nebylo mnoho věcí, jejichž prohlížením bych chtěl trávit čas. Flexman byl ale jiný, takže jednou odpoledne jsem mu počítač poladil tak, aby mohl surfovat po síti, jak se mu zachce, a aniž by se o tom někdo dozvěděl. Udělal jsem to především proto, aby se se mnou přestal tolik bavit. Ale když jsem to udělal, začal za mnou chodit s počítačovými problémy. A on měl problémy snad pořád. Hej, Dagu, zašeptal mi. Ten můj počítač to zase dělá. Otočil jsem se na něj, ukázal na svůj monitor. Povzdechl jsem si, vstal a šel se podívat. Na obrazovce bylo otevřených několik pornografických stránek. Říkal jsem ti, aby si zdával pozor, na co se díváš. Flexman se zasmál. Byl to kus chlapa a úsměv mu dokázal zabrat i polovinu tváře. To, že je černoch, pro mě nikdy nebylo důležité. Černoch, běloch, Aziat, kdokoliv jiný. Všichni jsme stejně zbyteční. Počítač byl uzamčený.
Někde byl virus a ten se do něj pokoušel dostat. Budu ho muset zavřít. Přijdeš o práci, pokud si tam měl nějakou otevřenou. Poodstoupil. Zmáčkl jsem správná tlačítka ve správném pořadí a obrazovka zčernala. O 5 vteřin později se objevilo logo Microsoft Windows. Obešel jsem login a otevřel programy. A je to. Už by to mělo být v pořádku. Seš pašák, Dagu. Máš nadání na počítače. Proč se nepustíš do programování nebo něčeho takového? No to tak. To se mám jako vrhnout do jediné další sféry, která je stejně nudná jako účetnictví? Ne, díky. Když jsem od Flexmanova monitoru zhlížel, všiml jsem si, že nějaká dívka tlačí středem místnosti vozík. Patřila k doručovatelům, lidem, kteří nosí z oddělení na oddělení věci, co nejdou poslat mailem. Není jich tolik, kolik jich bývalo. Byla hubená a mladá. Mohlo jí být na nejvýš 22. Měla rovné vlasy po ramena, tmavé, s jasně ryšavým pramenem vpředu. Měla plné rty i prsa a byl bych odpřísáhl, že se na mě podívala. Hodila si do vozíku balíček a odešla. Kdo to je? Zeptal se Flexman. Vrátil jsem se na své místo. Jenom nějaká z těch doručovatelek, odpověděl jsem. Do konce měsíce to tady nejspíš zabalí, jako všichni. Ťukl jsem do klávesnice a vrátil se k práci a prohlížení nekonečných řad čísel. O polední pauze jsem se odhlásil z počítače a zamířil do jídelny. Fleet Bank byla jedna z mála mně známých míst, která dosud měla jídelnu pro zaměstnance a skoro všichni ji využívali. Byla ve 3. patře a zabírala velký prostor. Její součástí byla i velká okna, z nichž se nabízel výhled na Kennedy Plaza. Vždycky v ní bylo plno a místa u stolu bylo nedostatkové zboží. Podařilo se mi posadit se na své obvyklé místo, ke stolu pro dva u zadní stěny, v koutě daleko od oken. Stoly kolem mě se zaplňovaly a lidé přicházeli a odcházeli. Připadal jsem si, jako bych byl zpátky na střední škole. Pokladníci jedli z pokladníky, manažéři z manažéry. Lidé z jednotlivých oddělení se drželi u sebe a na obzoru nebyl nikdo z ředitelství. Šéfové se stravovali v soukromé jídelně nahoře v 9. patře, kde měli vlastní kuchyni i s personálem. Slyšel jsem, že jídlo tam je mnohem lepší, než co jsme dostávali tady dole. Vytáhl jsem si oběd a pustil se do jídla. Měl jsem holé krůtí maso s bílým chlebem. Žádný hlávkový salát, rajčata ani majonézu. Hlavní chod jsem zajedl ještě pytlíkem brambůrků a několika baby karotkami a zapil lahví vody. Nikdy jsem si nenosil nic ke čtení. Nikdy jsem se nedokázal soustředit, obklopený vším tím hlukem. Navíc se mi protivilo pouštět se do čtení něčeho nového s vědomím, že mám jen omezený čas. Neužilo mě ani na čtení novin. Je tu obsazeno? Chvíle mi trvalo, než jsem si uvědomil, že ke mně někdo promlouvá. Nikdy se to nestalo. Vzhlédl jsem. Byla to ta dívka, kterou jsem viděl s vozíkem. Přinesla si tácek s něčím, co se tvářilo, že je hamburger, ale co mělo blíže ke kolečku kartonu. Bylo to pokryté sýrem, hlávkovým salátem, cibulí, okurkami a jakousi zvláštně zbarvenou omáčkou. Jako přílohu měla misku z nachos, na nichž bylo od pohledu všechno, co se na ně mohlo dát. Usmívala se a všiml jsem si, že si kdysi nechala propíchnout nos. Halo, můžu se sem posadit? Žádné jiné místo není volné.
Viděl jsem za ní několik prázdných židlí. No, jistě, jestli chcete. Díky. Už teď to byl kurva dlouhej den. Posadila se a okamžitě začala jíst. Ve způsobu, jakým se vrhla na hamburger, bylo určité množství živočišné radosti. Mimochodem, já jsem Maya. Přikývl jsem. Já jsem Doug. Doug Marsden. Měla na sobě tenkou košili z rukávy po lokty. Venku bylo teplo, takže klimatizace byla puštěná na plný výkon. Viděl jsem, že nemá podprsenku, protože se jí pod látkou začínaly rýsovat dva hroty. Na ruce měla náznak tetování. Tak co tady děláš, Dagu? Já? Dělám v dividendách a cenných papírech. Usmála se. Horní red se jí mírně stočil nahoru. Ty vole, to musí být nuda. Jak to snášíš? Pokýval jsem hlavou. Znáš to, je to práce. Odfrkla se. Myslím, že já bych si radši vrazila jehlu do oka, jestli bych měla tohle dělat celý den. Zatímco jedla, prohlížel jsem se ji pozorněji. Vlasy měla nabarvené na černo, s výjimkou toho zrzavého pramene vpředu. Neuměl jsem určit, jestli je to její přirozená barva, nebo ne. Obě uši měla několikrát propíchnuté a z nenadání jsem se přistihl při myšlence, co má asi propíchnutého, kromě nich. Měla zelené oči a hebkou a růžovou pleť. Ačkoliv nevypadala nezdravě, pochyboval jsem, že tráví hodně času na slunci. Myslím, že mě přistihla jak na nic vím, ale neřekla nic. A co děláš ty, Májo? Zrovna jsem nastoupila na podatelnu. Jsem doručovatelka, jak už víš. Zaměstnává mě to. Ale jinak jsem muzikantka. Vážně? Zeptal jsem se. Jo, už mám pár věcí na YouTube. Jenom moje vlastní písničky a vůbec. Najdeš mě tam jako Maya Keys. Snažím se něco rozjet. Zapamatoval jsem si to a dojedl sendvič. Maya právě končila s hamburgerem a pouštěla se do nachos. Ty toho moc nenamluvíš, že, Dagu? Vzhlédl jsem. Ta otázka mě překvapila. No, ne, moc ne. To je v pohodě. Mám ráda silný, mlčenlivý typy. Položila mi ruku na ruku. Na prstech měla sírovou omáčku a cítil jsem, jak jí sklouzávají mezi ty moje. U oken jsem zahlédl obědvat skupinku lidí z podatelny. Bylo tam několik prázdných židlí. Jseš si jistá, že nechceš sedět s tvými kolegy z oddělení? Maya se na ně zadívala. Cože, s nima? Zamručela a otočila se zpátky ke mně. To tak, jsou to suchaři. Jsou to samí bezvýznamní kreténi. Jsou tak blbí, že si to ani neuvědomujou. Ale na tobě něco cítím, Dagu. Myslím, že ty to máš. Vidím ti to v očích. Zvedla ruku, přejela prstem po okraji mojí ruky a vstala. Vsunala si prst do úst a olízla sír. Musím běžet. Zítra v tuhle dobu zase tady, Dagu? Aniž počkala na odpověď, otočila se, přešla ke koši a vysypala do něj zbytky stácku. Ohlédla se na mě a cestou z jídelny mi ještě zamávala. Seděl jsem tam a cítil neurčitou nespokojenost s tím, co zbývalo z mého oběda. Po zbytek dne jsem se zoufale snažil soustředit na práci. Zjistil jsem, že zvedám hlavu pokaždé, když někdo vstoupí do místnosti. Cestou domů jsem v autobusu třikrát špatně vyhodnotil svou pozici. Když jsem procházel dveřmi, otravně se mi rozpípal mobil.
N mi poslala SMSku, že jde večer na setkání do kostela a večeřet budu doma sám. Hodil jsem do mikrovlnky mraženou pizzu a snědl ji před televizí, na kterou jsem se stejně nedíval. Posadil jsem se před počítač a pokoušel se rozpomenout na věci, které mi říkala Mája. Šel jsem na YouTube a napsal Mája Keys, ale nic se neobjevilo. Byl jsem si jistý, že jsem si to zapamatoval správně, ale možná jsem to špatně napsal. Zkusil jsem ještě verzi Mája Keys s velkým K a čekal. Objevila se 4 videa. Ve dvou byla jen slova Mája Keys, což mi prakticky nic neřeklo. Ostatní dvě vypadala jako domácí videa. Jedno, myslím, bylo natočené u někoho ve sklepě a druhá se zdálo být pořízené venku. Klikli jsem na sklepení a z počítačových reproduktorů vyrazila ohlušující salva zvuku. Hlasité, ječivé pazvuky, které by mohl označit za hudbu jen někdo, kdo nikdy předtím žádnou hudbu neslyšel. Vzpomněl jsem si na punk z mládí, ale tohle ho ještě překonávalo. Mája, myslím, že to byla Mája, ječela a vřeštěla a zpívala a nedokázal jsem porozumět jedinému slovu, které říká. Dokonce mi to ani nepřipadalo jako moje rodná řeč. Slyšel jsem slova jako Cthulhu a Dagon a nemohl jsem říct, zda to vůbec jsou slova. Mája sama jen poskakovala po sklepě, ječela a točila se, jako by měla nějaký záchvat. Napadlo mě, jestli v bance o tomhle vědí lidé z osobního. Kromě Máji na videu nebyl nikdo a nebylo poznat, jestli ho také sama nenatočila. Video zvenku naopak působilo, jako by bylo natočené někde v lese. Byl na něm oheň, kolem kterého Mája tancovala. A připadalo mi, že je natočené přes Noctovizor, protože všechno bylo zelené, jako v těch televizních pořadech, kde se chodí krotit duchové. Písnička začala o poznání pomalej. Slyšel jsem elektrickou kytaru a poté nastoupila jakási syntetizátorová bicí. Udávala silný, strhující beat, který postupně získával na intenzitě. Pořád jsem nedokázal určit hodně z toho, co zpívá, ale přinejmenším nevřeštěla. Myslel jsem, že je to zamilovaná písnička, ale pak beat dostal ještě větší grády. Byl stále nekompromisnější a její hlas ostřejší a chraplavější. Když se dostala k refrénu, začala zpívat o tom, že má sex s nějakými hlubinými, kterému jsem tedy na kloup nepřišel. Nakonec sebou začala házet dopředu a dozadu, vrčela a vila. A dokonce jsem měl pocit, že se jí dělá pěna u úst. Počítač jsem vypnul. Když se jen vrátila, seděl jsem a poslouchal, co za celý den prožila na druhém stupni, kde učila. A také, co bylo na setkání v kostele. Už dávno jsem se naučil poslouchat jen tak, abych věděl, která by je, kdyby mi náhodou později pokládala nějaké otázky. Byla to nekonečná litanie o lidech, které jsem nikdy nepotkal a na kterých mi nikdy nezáleželo. Když se zeptala mě, jaký jsem měl den, jen jsem odpověděl, že to byl obyčejný den. Podívala se na mě, pokrčila rameny a vrátila se ke své knize. Té noci se mi zdály nezvyklé sny. Obvykle se mi nic moc nezdává a když na nějaké sny přece jen dojde, nejsou ničím pozoruhodné. V tomhle snu jsem procházel lesem a byla tma. Někde na mě něco čekalo a já se bál, že přijdu pozdě. Vyrazil jsem a dospěl na mítinu, kde stála Mája, celá nahá. Přišel jsem k ní a objali, ale něco mi na tom všem nesedělo. Ona osobně na mě nečekala. Bylo tam něco jiného. Čekalo na mě něco za stromy. Cítil jsem, spíše než slyšel, jak se to blíží, jak je to čím dál blíž. A potom to najednou bylo pryč. Nedokázal jsem to zachytit, ať to bylo cokoliv, uteklo mi to. Vnímal jsem zvláštní pocit ztráty a selhání, jaký jsem dosud ještě nikdy nezakusil. Ve snu jsem se na té mítině posadil a v osamění se rozplakal. Poprvé za dlouhá léta jsem ráno neuvítal zlostně. Moje obvyklé počínání se nijak nezměnilo. Jel jsem stejným autobusem do práce
a snažil se soustředit na svou mentální hru, kterou jsem hrál sám se sebou, ale nějaký idiot o 2 sedadla dál nepřestával mluvit. V Newportu se prý včera večer někdo zbláznil a nožem vyvraždil celou svou rodinu. Ostatní se přidali s postřehy o tom, že včera byla v East Bay slyšet spousta sirén. A jedna žena, jejíž bratr pracoval na urgentním příjmu nemocnice státu Rhode Island, řekla, že včera měli hotovou záplavu poblázněných, agresivních pacientů. Seděl jsem a v duchu se snažil sledovat pohyb autobusu. Nic z toho nemělo cokoliv co dočinění se mnou. Ráno uplynulo v poklidu. Flexman trávil většinu času na místních zpravodajských serverech a neustále se mě snažil zaujmout tím, co četl. Nechával jsem ho mluvit a nakonec ticho. Měl jsem pořád oči na stopkách, ale Mája k nám nepřišla ani jednou. V poledne jsem si vzal oběd a aniž jsem tušil, co to dělám, posadil jsem se na nové místo u oken. Nebylo mi to dvakrát příjemné být na světle a uprostřed lidí. Cítil jsem, že to tak vnímají i oni, jako bych se jim vetřel na jejich území. K obědu jsem měl šunkový sendvič ze žitného chleba bez čehokoliv dalšího. Už jsem se do něj chystal zakousnout, když sebou vedle mě hodila Mája. Na talíři si nesla kuře s parmazánem. Páni, vydechla. Už jsem si myslela, že tě nenajdu. Dagu, proč sedíš tady? Napadlo mě, že by to nebyla špatná změna. Dovádivě se na mě zamračila. Změna? U tebe? Ale prosím tě. Vsadím se, že jsi už několik let nekoupil žádné nové oblečení. Byla to pravda. Nekoupil. Díval jsem se na ta tvoje videa na YouTube. Rozářily se jí oči a usmála se. Vědomí, že jsem mi v tom okamžiku přivedl k úsměvu, byl pro mě ten nejlepší pocit na světě. Vážně? Nekecej. Jak ti připadaly? Jsou jiná. Máš velice osobitý styl. Fakt si to myslíš? Neumím ti říct, co to pro mě znamená, když mi to tady takhle říkáš. Ale předklonila se a objala mě. Prsa se jí natlačila na mou paži a já cítil, jak mi v těle sílí příjemné teplo. Všimlo si nás několik lidí okolo. Ale některým slovům jsem teda vážně nerozuměl. Fakt? To je v poho. Čím více budeš poslouchat, tím budou zřetelnější. Horečnatě jsem přemýšlel, co bych ještě mohl říct, aby konverzace neuvadla. Odkud bereš inspiraci? Zasmála se. Z Lovecrafta, samozřejmě. Podíval jsem se na ni. Netušil jsem, o čem mluví. Zmatek se musel mít vepsaný i ve tváři, protože mi odpověděla dřív, než jsem stačil pronést další otázku, která byla na snadě. Víš přece, to je ten chlápek, co tady v Providence žil ve 30. letech, co napsal všechny ty hororové povídky. Já nevím, koho myslíš. Knížek moc nepřečtu. To myslíš vážně, do prdele? Jak dlouho bydlíš na Rhode Islandu? Přerušil jsem s ní oční kontakt a zadíval se na svůj sendvič. V podstatě celý život. A to jako kurva neznáš Lovecrafta? Možná jsem se v tobě spletla, Dagu. Jak to myslíš? Myslela jsem, že to chápeš. Myslela jsem, že víš, jak to chodí. Myslela jsem, že jsme spolu spojeni. S otevřenými ústy jsem na ní zůstal ohromeně hledět. Majo, vždyť jsme se seznámili teprve včera. Jak bys mě mohla znát? Soustředěně se na mě zadívala. Potom se rozesmála. Jen jsem si dělala prdel, Dagu. Já tě znám, neboj. Na. Sáhla do tašky a vytáhla nějaký paperback. Byl potrhaný a vypadal, že už ho někdo přečetl mnohokrát. Titul zněl: To nejlepší z H.P. Lovecrafta. Hrůzostrašné a makabrózní povídky. A na obálce byla jakási bezbarvá šedá věc, cosi, co působila jako různé scény, slité v jakési montáži. Přečti si tohle, budeš koukat, věř mi.
Najednou jsem si vzpomněl na filmy o hippies, kteří se snažili přemluvit normální kluky, aby vyzkoušeli drogy a říkali jim. Tohle ti odpálí mozek, kámo. Maja uchopila propisku. Podtrhnu ti několik povídek, co bys si měl přečíst především. Jsou to ty nejlepší. Chvilku do knihy čmárala a potom mi je podala. Zamumlal jsem díky a vrátil se k obědu. Nesklam mě, Dagu. Vím, že se ti tyhle věci budou líbit. Nesklamu, slibuju. A najednou mě napadlo, že je pro mě opravdu důležité, abych Máju nesklamal. Také se začala věnovat svému obědu, na který si nasypala ohromné množství síru. Je v tom toho strašně moc, Dagu. Neměl by ses před tím uzavírat. Jak to myslíš? Víš jak, různé zkušenosti, různé pocity. Musíš se jim otevřít. Uvolni se a nech je, aby tebou proudili. Jaký máš plány na víkend? No, nic extra. Dělat doma něco na dvorku. V domě je potřeba pořád něco spravovat. Maja zavrtěla hlavou. Přijď ke mně. Užiješ si větší zábavu, než při sekání nějakýho zasraného trávníku. Pozvedl jsem levou ruku. Majo, já jsem ženatý. Vidíš? Zatočil jsem prstenem na prstu. Podívala se na mě, jako by chtěla říct. No to jo. Ne, nejsi, Dagu. Víš, že nejsi. Vstala a ještě sáhla po knížce. Rychle do ní něco připsala. Tady je moje číslo. Budu čekat, až zavoláš. Naklonila se ke mně a zašeptala mi do ucha. Můžu ti ukázat věci, Dagu, jaký jsi vždycky chtěl vidět. To, co svět opravdu znamená a jak chutná. Olízla mi ucho a ucítil jsem, že piercing má i v jazyku. Zatímco Maja odcházela z jídelny, věděl jsem, že mě sleduje spousta párů očí, ale bylo mi to jedno. Pozoroval jsem její zadek a zoufale jsem se ho chtěl dotknout. Když jsem se vrátil na svoje pracovní místo, udělal jsem něco, co jsem si nikdy nemyslel, že udělám. Poladil jsem počítač, abych mohl surfovat po internetu, aniž by mě registrovali sledovací programy. Rozhodl jsem se, že si o HP Lovecraftovi zjistím všechno, co se dá. A na konci dne jsem toho věděl opravdu hodně. Překvapilo mě, kolik je stránek zasvěcených Lovecraftovi. Z nich jsem nabyl povědomí o muži, který se narodil v Providence roku 1890 a který ve stejném městě roku 1937 i zemřel. Četl jsem o jeho nezvyklém dětství, jeho vztahu k matce i spisovatelské kariéře. Stvořil revoluční dílo, které proměnilo nejen horor, ale i science fiction. Někteří kritici ho považovali za poua 20. století a přitom většinu života strávil v mém rodném státě, a já o tom neměl tušení. Ucítil jsem, jak mě někdo zezadu dloubil. Hej, Dagu, co to děláš? Zeptal se Flexman. Jen si tady něco čtu. Víš, jak to chodí? Flexman se zasmál. Jasně, kámo. Nevěděl jsem, že to taky máš v sobě. Ukázal jsem mu zvednutý palec a vrátil se ke čtení. Čím víc jsem četl, tím blíž jsem se k Lovecraftovi cítil. V životě jsem nezakusil mnoho štěstí ani úspěchů a cítil, že je odtržený od zbytku lidstva. Odráželo se to v jeho filozofii. Cítil, že lidstvo a všechny jeho starosti a trápení nemají žádný smysl. Kdysi na vysoké škole jsem studoval filozofii a literaturu, než jsem potkal N a rozhodlo se, že se stanu účetním. Jsem chodil do kurzu etiky. Učitel nás všechny požádal, abychom popřemýšleli,
jaká je naše osobní filozofie a jaký má dopad na náš život. Po dlouhém uvažování jsem dospěl k závěru, že žádnou osobní filozofii nemám. Nikdy jsem nebyl zbožný člověk. Nikdy jsem nebyl v armádě. Pokud něco, byl jsem existencialista. Na ničem mi nezáleželo. Nic nebylo důležité a já ze všeho nejmíň. Té noci jsem si přečetl několik kratších povídek. Anne byla překvapená, že mě vidí s knížkou, ale nic na to neřekla. I když byly některé povídky nápadité, nedokázal jsem pochopit, o co v nich jde. A nepřipadalo mi, že jsou v souladu s tím, co jsem se na internetu dočetl o Lovecraftově filozofii. Na beletrii mě nikdy neužilo. Asi na to nemám představivost. Knížku jsem odložil a přemohl mě spánek. Té noci se mi opět zdál onen sen, ale působil jinak. Byl jsem zpátky na mítině a nahá Maja mě držela za ruku a ukazovala na něco o kus dál mezi stromy. Ať to bylo cokoliv, čekalo to na mě a bylo důležité, abych to našel. Pokusil jsem se pohnout, ale měl jsem těžké a slabé nohy. Byl jsem připoutaný k zemi, která mě svírala a snažila se mě stáhnout dolů. Zařval jsem na Maju, aby mi pomohla, ale otočila se a vydala se pryč. Na jejich holých zádech jsem viděl velké tetování. Neuměl jsem určit, co je zač, ale bylo nazelenalé a tvořila ho jakási humanoidní postava s chapadly na tváři a křídly na zádech. Když kráčela, odpřísáhl bych, že se ta křídla hýbala. Pak mě země celého pozřela a já se rozkřičel. Ráno mi Anne připomněla, že jde na každoroční setkání své církevní skupiny. Zapomněl jsem na to. Pokud mi o tom tedy někdy řekla. Každý rok se jejich skupina setkávala s dalšími církevními skupinami v našem státě. Lidé se scházeli a volili své zastupitele a podobně. Vzpomínám si, že jsem Anne před dávnou dobou na jedno takové setkání zavezl a nudil se a čekal, až skončí. Od té doby si zajišťovala vlastní dopravu a v hotelu, kde se sešlost konala, obvykle zůstávala i přes noc. Pokud se s načasováním jejich setkání pojila jakákoliv podivná náhoda, nevšímal jsem si toho. Od jejího odjezdu neuplynula ještě ani hodina a už jsem v rukou držel Mayan paperback a díval se na stránku s jejím telefonním číslem. Od dívky jsem telefonní číslo nedostal už spoustu let. Musel jsem jen najít odvahu jí zavolat. Nakonec jsem zvolil kompromis. Místo, abych jí zavolal, poslal jsem SMSku. Asi za minutu jsem dostal odpověď. Přijed ke mne, cekámo. Ve druhé zprávě byla její adresa na Barn Street, na východní straně Providence. Místo jsem našel snadno. Byla to starší budova, postavená nejspíš někdy na přelomu století. Netušil jsem, v jakém architektonickém slohu, ale zdála se být především viktoriánského ražení. Věděl jsem jen to, že je stará. Byla třípodlažní a rozdělená na dvě části. Byty v přízemí měly třídílná vysouvací okna. Toho typu, které vyčnívají ze zdi a kde si můžete zařídit příjemné posezení. Mayan byt byl na levé straně ve třetím poschodí. Zmáčkl jsem zvonek a za chvilku se běhla. Dagu, zapištěla, ty jsi přišel. Nebyla jsem si jistá, jestli to uděláš. Podíval jsem se na ni. Měla pevné a mladé tělo, na sobě sportovní top, který ji zvedal ňadra nahoru a k sobě. Na rukou měla tetování a oblékla si ty nejkratší šortky, které jsem kdy viděl. Nohy měla dlouhé a opálené. Objela mě a než jsem si uvědomil, co se děje, políbila mě narty. Po francouzsku.
Zajela mi jazykem do úst a cítil jsem, jak mě hledá. Pohnul jsem jazykem a dotkl se toho jejího a ucítil jsem, jak z ní dostávám erekci. Pojď dovnitř, naléhala a vzala mě za ruku. Vyšli jsme po schodech a uvedla mě do svého bytu. Nebyl velký. Tvořily ho ložnice a obývací pokoj s kuchyňským koutem a malým stolkem. Mezi ložnicí a obývákem byla koupelna. Celý byt měla plný všelijakých věcí. Všude byly knihy. Obrovská knihovna byla předspaná DVDčky a CDčky. Na stěně bylo několik filmových plakátů, ale ty filmy mi nic neříkaly. Nesly názvy jako Reanimator a Hrůza v Dánviči a nebyly ani v angličtině. V koutě stál malý syntetizátor a jinde byly další hudební nástroje. U jedné stěny stála pohovka působící dojmem, že zažila lepší časy. Naproti ní byla velká televize a v ní běželo něco, co jsem ještě nikdy neviděl. Tak co myslíš? Moc hezké, útulné, odpověděl jsem. Zasmála se. Ne, to není. Je to jen debilní kamrlík, ale proto jsem to tady nebrala. Když jsem na to nic neřekl, sama dodala. Co ta adresa? Halo, nic? Vždyť tady žil Lovecraft. Rozhlédl jsem se. Vážně? Maja se odfrkla. Ne v tomhle bytě. Obýval ten velký dol spolu se svojí tetou. Bydlel tady v době, kdy nechal manželku v New Yorku a vrátil se do Providence. Napsal tady některý ze svých nejlepších děl. Cítíš to? Cítil jsem jenom rozpaky. Možná jsem udělal chybu. Nebyl jsem si úplně jistý, proč jsem sem přišel a s každou minutou mi to připadalo záhadnější. Ty toho Lovecrafta fakt můžeš, co? Si děláš prdel? Já proto žiju. Koukni na tohle. Ukázala na tetování na své pravé ruce. Předklonil jsem se, abych ho lépe viděl. Byl to černobílý portrét Lovecrafta, kterého obklopovala různá gotická zvířata. Byl ohromující. Posadila se na pohovku a poplácala místo vedle sebe. Sedl jsem si vedle ní a nasál do nosu vůni jejího těla. Nebyla líbezná a provoněná. Byla zemitá a silná. Na co se to díváš? Zeptal jsem se. Na Dagona, odpověděla. Je to jeden z Lovecraftovských filmů Stuarta Gordona. Tenhle je docela fajn, i když má teda blíž ke Stínům nad Innsmouthem, než k Dagonovi. Podíval jsem se na obrazovku. Na řetězech tam visela žena nad jakousi jámou. Byla nahá a pokrývalo ji něco jako olej. Někdo, myslím, že hlavní hrdina, se jí pokoušel zachránit. Moc mu to nešlo. O tohle v Lovecraftovi jde, vysvětlovala Maja. A všechny ty bohy, co žijou mimo tenhle svět, ale kdysi tady vládli a chtějí vládnout zas. Usilovně se snaží dostat na druhou stranu a vrátit se. A na téhle straně se neustále bojuje za to, aby se sem nedostali. Fakt? Tohle jsem si z četby neodnesl. Jsi si jistá, že Lovecraft měl na mysli tohle? Lovecraft je o vnějšku, co se snaží prodrat dovnitř. Maja se ke mně posunula a cítil jsem, že mi tlačí na ruku. Začala mě hladit na hrudi a rozepínala mi knoflíčky na košili. Zajela mi pod ní a zlehka mi zakroužila prsty na bradavkách. Podíval jsem se na ni a v její tváři spatřil ukrutně pronikavý pohled. Byl to, myslím, ten druh výrazu, který má divoké zvíře, když se chystá pozřít svou kořist. Začala mi olizovat krk. Víš, myslím, že to není dobrý nápad. Asi bych měl jít. Naznačil jsem, že vstanu, ale vtlačila mě zpátky. Ty nechceš jít, Dagu. Pronesla mi do ucha. Ty chceš zůstat tady. Ty tady zůstat potřebuješ. Rozepnula mi opasek a stáhla zip na poklopce. Sáhla dovnitř a uchopila mě a začala rukou klouzat nahoru a dolů. Už jsem nedokázal vzdorovat. Popadl se mi za tváře a políbili. Tentokrát mu jazyk hledal ten její. Sjel jsem rukou níž, nahmatal prsa a stiskl. Tvrdla jí bradavka a poznal jsem, že piercing má i na ní. Odtrhla se ode mě, rychle si stáhla top a odhodila ho. Byla krásná. Měla velká a pevná prsa.
Bradavky už měla tvrdé a napružené, dvorce velké a nalité. Rychlým pohybem mi strhla kaloty a zajela mi mezi nohy. Měl jsem zavřené oči, když si mě vtáhla do úst a začala sát. Vklouzl jsem jí prsty do vlasů a zvedal jí a skláněl hlavu. Piercing na jejím jazyku se mi míhal po žaludu. Když jsem vyvrcholil, podíval jsem se na ní. Na zádech měla stejné tetování jako v mém snu. Zelenou příšeru s chobotnicovitou tváří a křídly. Když se pohybovala, přísahal bych, že ta křídla se třepotala. Později, když jsme leželi na pohovce, do postele jsme se vůbec nedostali. Jsem jí laskal zadek a vykresloval jí na něm kolečka. Bavili jsme se samozřejmě o Lovecraftovi a já jí zkoušel vysvětlit, jak rozumím jeho filozofii. Maja z větší části nechápala, co se snažím říct. Ty tomu doopravdy nevěříš, že? Ale ano, odporoval jsem. Věřím. Na ničem ve skutečnosti nezáleží. Všichni jsme bezvýznamní. Ne, tomu nevěříš. Proč to říkáš? Zapřela se na lokti a podívala se na mě. Měla nádherně intenzivní výraz. Protože kdybys tomu věřil, pak by ti na ničem nezáleželo. Na pravidlech, zákonech, morálce. Dělal bys, co se ti kurva zachce, protože všechno je jedno. Co je dobrý, špatný, lhostejný. Všechno by to vyšlo na stejno. Já dělám, co chci. Maja se zasmála. Keci v kleci. Ty neděláš nic, co chceš. Děláš práci, kterou nesnášíš. Jsi zaseklej s ženskou, kterou nemiluješ. Dodržuješ všechny pravidla a předpisy, který ti někdo nastaví. Začínal jsem se dopalovat. K tobě jsem snad přišel, ne? Usmála se. Jo, přišel. Ale kdo koho ojel, Dagu? Posměšně skřivila rty. Chceš mi fakt dokázat, že ti na nikom a ničem nezáleží, Dagu? Natáhla ruku ke stolu vedle pohovky a po něčem na něm šátrala. Jednu si vezmi. Napřáhla ke mně dlaň. Ležely na ní dvě černé tabletky. Nikdy jsem neviděl něco tak černého. Na obou se skvělo velké písmeno. N. Co to je? Zahrozila mi prstem před obličejem. Ne, ne. Žádný otázky, jen si ji vem. Beru léky, nemůžu si vzít jen tak něco. Maja se skočila z pohovky. Kurva, já věděla, že nejsi tam pravej. Popadla se mi za ruku a přitáhla ji k sobě. Dej mi to. Vsunula si tabletku mezi zuby a naklonila se ke mně. Setkali jsme se rty. Vtlačila mi tabletku do úst. Polkl se mi na sucho. Druhou si do úst hodila sama a polkla. Chytil se mi za zadek a přitáhl se ji na sebe. Teď uvidíme. Zašeptal se mi do ucha. Kdo koho ojede? Čas přestal mít sebe menší smysl. Byl to jen pojem. Pojem. Pojem, který jsem já ve své svrchované moci odmítal. Ještě nikdy v životě jsem drogy nebral. Vzpomněl jsem si na všechny ty věci, které jsem četl a slyšel o tripech a rauších na LSD, ale tohle mi tak nepřipadalo. Připadal jsem si jako ve snu, ale za plného vědomí.
Máju vedle sebe jsem spíše cítil, než viděl. Byli jsme na mítině, ale také v jejím bytě, s propletenými končetinami a oba jsme přiráželi. Byl jsem tady, ale také tam. Měl jsem rozdvojenou mysl a dokázal jsem se pohybovat a fungovat na obou místech současně. Kdesi v dáli si pro mě něco přicházelo. Tady jsem se díval Máje do tváře, když se jí panenky protočily v důlcích. Tam mě vzala za ruku a ponoukala mne, abych pokračoval na druhý konec mítiny. Tady jsem jí dlaněmi drsně mačkal prsy, zatímco jí jasněly žíly a zářily pokožkou. Tam jsem vykročil mimo protější okraj mítiny a uslyšel, jak se něco blíží. Tady Mája trhaně a stěžka dýchala. Tam se ke mně něco pohybovalo, aniž se to pohnulo. Tady něco zpívala a monotónně recitovala hlasem čehosi nelidského, čehosi zvenku. Tam se něco pohybovalo lesem stromů a přelévalo se to a vylo. Šinulo se to jako mlha. Tady jsem jí olízl pod zrýhy mezi prsy a ucítil krev. Tam se ke mně něco sunulo a ve svém středu to mělo chaos. Tady Mája plakala a smála se. Tam mi něco otevřelo mysl, vkročilo do ní a já to dovolil. Tady jsem rukama sklouzl na Májina záda a nahmatal kožnatá křídla. Tam ke mně promluvil hlas a já konečně pochopil, co má na mysli. Tady jsem cítil, jak trhám Máju na kusy. Tam jsem poznal svoji nevýznamnost a spatřil její pravdu. Když jsem se probudil, Mája ležela roztrhaná na zemi. V ruce jsem měl zakrvavený řeznický nůž. Podíval jsem se na ně a cítil pouze závist. Osprchoval jsem se, oblékl a odešel. Pokud někdo něco slyšel, nepostřehl jsem to. V kapse jsem měl asi 2 tucty černých tabletek. Mája měla pravdu. Ve skutečnosti jsem to nechápal. Byl jsem hloupý a ve své slepotě naivní. To, co jsem považoval za nevýznamnost, se ani zdaleka neblížilo pravdě. Chaos mi je ukázal, když se mi dostal do mysli. Na ničem lidském nezáleželo. Žádná historie, žádné úspěchy, války, hoře, nic nemělo žádný význam. Kosmos sehemžil bytostmi, jejichž kroky zastěňovaly naše civilizace délkou a lhostejností. Zákony, pravidla a morálka byly pouhými okrasami, které na sebe člověk navěsil, zatímco se zoufale snažil sám sebe přesvědčit, že má vůbec nějaký smysl. Teď už jsem tohle všechno chápal a chápal jsem i to, co opravdu znamená být nevýznamný. Nic nebylo důležité, to mě osvobozovalo a současně zatracovalo. Tohle měl na mysli Lovecraft. Bohové a monstra byly jen atrapy, něco pro lidi smýšlející v země středních pojmech, aby se měli čeho chytit. Když jste to konečně pochopili, věděli jste, že nic nemá důvod. Nejsou žádní bohové, kteří čekají, až se opět chopí vlády nad zemí. Je jen vesmír, neustále kroužící, nic netušící, o nic se nezajímající, lhostejný člověku, který nadouvá hruď jako štěně, co ňafá na popelářský vůz. Když jsem se vrátil domů, přenesl jsem si židli ke vstupním dveřím. Z kuchyně jsem si vzal velký nůž a posadil jsem se, abych počkal na N. Čas už nade mnou neměl žádnou moc. Seděl jsem na židli, polikal černé tabletky a čekal. Až skončím s N, nasednu na autobus, pojedu do práce a ukážu jim, jak jsou bezvýznamní. Všem ukážu, jak jsou bezvýznamní. Přinutím je, aby mi pohlédli do tváře a uviděli a pochopili, že nikdy nebyli důležití, že na nich nikdy nezáleželo. Na ničem nikdy nezáleželo.
Sam Gafford. Sam Gafford je spisovatel, literární kritik a vydavatel. Mezi jeho povídky s lovecraftovským motivem patří například Panoptychum duchů, ale i kritické stati, vydané například v Lovecraft Stories, Studies in Weird Fiction, Crypt of Cthulhu a v Tapes Magazine. Spolu s S.T. Joshim sestavil bibliografii Williama Hopea Hodgsona. Má stále rozepsaný nadpřirozený román o Jacku Rozparovači a kritickou studii o W. H. Hodgsonovi.